Jo. Ten kouše. To prase kouše? Ja. Co to má ten hroch v té papule? Telesku. Co to leze z toho hrocha? Adelka. Ja, vytáhni. Je, hele, stará indiánská babička vylezla ven. Je, honí nás tady indiáni. Je, ježibabka leze ven. A druhá ježibabka. A ježidědek. Co to je? Ahoj. Ahoj. No jasně. Tak kam to koukáš, koukej na nás, ne? To balíš? No, to je paráda. Ale co to tady je za chlapíka? Víťo, dědu, Víťo. To je Víťo? To není Víťo. Pak není nic vidět. Když chceš zakrýt sebe. Nebuď moc škrivá, Teresko. Víte, kde z vás nejmladší, tak ho nechte na pokoji. Jo, jdeme, Teresko. Jo. Kdo to byl? Babička. Babička to byla, jo? Jo. Tam ta babička, jo? Jo. No to jsem chtěl, no. Materiálem se nedá pracovat režijně. Vy tady vybalíte přes celou obrazovku, že jo?
Je to nějaký skákací medvídek. A jaká je to velikost? Listopadovej, jo. Ty máš kde našel jsi tam něco? Chodíme to zatím někam teda do toho? Máš, jo? A jo, tak dobře. Teďko by si se měla připravit. Všichni ti teďko popřejou. Možná ti dají nějaký dáreček. Utíkej za to se kdy. Utíkej. Taky, utíkej. Taky, utíkej. To nejlepší, ty moje krásná dcero. Jsi těžký. Víš to? Víš to, že je těžký. Jestli ti to bude moc přebejívat. Jo, dáš mi trochu. Udělala ti máma ten čajček? Namaš mě taky. Přijeli, nepřijeli. A tak já tě odvěřím, jestli chceš. No v pátek. Co tam odvěří s tobou toho bavu? No ne! Sibri, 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 tady máme. Sibri, sibri, odolej mi krček. Polez, lhunem. No polez. No, no zaber, zaber. To nejde. Zaber! Vidím ono! Tak pojď, prosím tebe, pane. Pane, pojďte, budeme si hrát. Ty jsi chtěl dosáhnout tady toho. Babi, ty se tam hledat po. Asi s tím hledem, že dostala to jenom do sebe pleženě. Že mi povedá, že se potvrdala, že to má takový vlok. My hovoríme tomu k tomu růz. Takže jenom s tím hledem dostala. Co děláš, že jsi tak vesel stále, že bych vám nevím sám, pop a skákal dále. Použil to druhý léto, vysloužil jsem si kapničku za to, a ta kačka bláto tlačka, a to kůže kráto, že běhá po dvoře. Nedělej takhle, skýlej na palenka pláče, máma chtěla víno. Doma po dvoře, má? Sa a ta kačka bláto tlačka, a to kůže kráto, že běhá po dvoře. Má panenka pláče, doma v komoře. Už se bude píčkat. Zopláváš. To rozběl. Tvý prachy to stálo. Nedělejte skleničky. Ne, tam už není můžet pohledat. Jsem souhlasem vám. Abych hledat vedle toho měl se. Šánku, no. Ty jsi u babičky, jo. Tady psát. Všechno je všichni svým narozeninám. Hodně zdravíčka. Puzu. Ty ale. Jak to bude vypadat a všichni hned? No. Tereško, víš to? Ježíš, jsem všechny darky. No, ale teď se ti nese, ale... To bude chtět auto. No. Tady máš, to je od nás a všechny darky. 18 stíhačky. Tak, podívej, máme jenom. Tady máš.
Tady máš jeden dáreček. Hele, líšu ti nese babička. Všechno nejlepší, ty máš krásnou kytičku. No, tak vydej tu dlecku. Všechno nejlepší. Hodně zdravíčka, hodně štěstíčka, tady je k té budice. To mám udělej mi fotky nějaký. Ale já nechci, že si jej, Teresky. Já jim dám nějaké fotky. My máme narozeniny. Počkej, ještě opakovat. Do pravý ruky, no. Kdo to tady na mě bouchá? Kdo to je? Já medvěd všechno snět. Hele, Terý. A kdo jsi ty? Já jsem Myška Hrabalka. Ty jsi Myška Hrabalka? Já jsem Hrabalka. Já Hrabakuňka. Domečku, kdo v tobě přebývá? No, musíš říct, já. Tady není žádný panelák. Tady není nikdo. Tak když tam není nikdo, tak tam budu já.